December 2010, I got stuck in a traffic jam driving home for Christmas in Germany. And I was bored, and so I started to listen on the radio to novels that are in German, we call this Hörbücher, like, you know, somebody reading a novel on a CD. So I put this in the radio in the car, and I listened to original list of Weissmannsburg. And I was really moved by the story. It started like an odd couple romance, quite funny. Then it got darker and darker, and actually interesting somehow. And then you know, there was this happy ending that for me was very relieving and very inspiring. And I made myself a note that I would love to do one day a film like this. But after that, I kind of forgot about the novel. And it's not a story, it's true. It's like 5 or 6 weeks later, two producers, I know we did a project together before, called me and told me that they just lost a director on a project they're doing, and it was this book. And they thought, well, you could be interested in this. And so I thought, okay, this is like kind of fate, and I should do that. But you were actually working longer on the project. Tak, já to přeložím. My jsme začali ten projekt jinak, já a producenti. Já jsem poprvé se dozvěděl o knize A.L. Kendriové v prosinci 2010, když jsem jel na Vánoce domů a zůstal jsem tu čet zácpě, tak jsem začal poslouchat takové ty audio knihy, znáte to, a jedna z nich byla právě tento román Prvotní řích, nebo Prvotní štěstí. A já jsem si říkal, to je zajímavý příběh, tam to začíná vlastně jako taková romance, pak je tam trošku humoru a nakonec je to takové temné a končí to dobře, takže napsal jsem si to, že to chci určitě jednou natočit, no a náhodou asi 5 až 6 týdnů poté mi zavolali tyto dva producenti, se kterými jsem předtím dělal na jednom projektu, řekli mi, že přišli o režiséra právě pro film, který má být adaptací této knihy, takže mi přišlo, že je to v jistém smyslu osud. Any more questions? We have to tomorrow. But what I want to say is thank you to all of you on the stage. Without these people, we wouldn't have had the chance to create this great movie, because the novel itself is quite complicated, because the story is all in the head of the main actress, and Sven really got a good grab on the story. And we are very thankful that Mr. Tuko took the leading role. For us, a dream. We started with this project in 2008, where we got the rights of the book. And since the beginning, we were dreaming of having him as a leading cast, and Martina Gleck as well. So thank you very much to Sven. Thank you very much for coming back. Ještě dodám, že bych chtěl poděkovat všem těmto lidem, bez kterých by film nevznikl. Ta kniha samotná je docela složitá, odehrává se v hlavě hlavní hrdinky a myslím si, že Sven se s tím docela dobře popral. Také bych chtěl poděkovat představitelům hlavních postav. My jsme byli strašně rádi, že pan Tukur vzal na sebe hlavní roli. Když jsme získali práva k filmu v roce 2008, tak jsme hned od začátku snili o tom, že on bude hrát tu hlavní roli. Děkuji všem a děkuji Karlovi vám. Ano, já jsem se chtěl jenom zeptat, ich will nur fragen, aber nicht fragen. Ich will nur, dass der Film war sehr toll. Haben Sie Mikrofon? Ah. Ja. Well, actually, this is a very, very interesting question. Oh, ja, yeah, yeah, das ist nicht question, ja, yeah, das ist nicht Frage. So eine Jutask, ja. I'll come to you. Ich bin in stress. Yes. Oh. It's, oh. Presto. I want to only
Já nevím, jak ho řešit velmi dříkem. Dobře, tak to bylo to úžasný film. Moc se mi líbil. No prostě jako, bylo mi to hodně sympatické. Asi takhle, protože jako, říkám, že ti koukat, jako to bylo to televize, tak bych se zblázná. takže to. Takže děkuji moc a byl jste skvělý. Paní Martina Kedek byla také hodně super, úžasná. Ale vy jste to úplně, máte úplně úžasný humor, moc vás obdivuji. A já myslím si, že jak se říká, my Češi o Němcích říkáme, že nemají humor, no, to není pravda. Myslím, že máme hodně velmi podobný humor. Jako Češi, jak Němci, můj přítel z Rakouska, takže ono to je takový podobný. A jsem velmi rád. Moc se mi to líbilo, takže já už nebudu obtěžovat. Thank you, it was an amazing talk for me. Thank you for your humor. You have a wonderful sense of humor. And I think we Czechs sometimes say that Germans don't have sense of humor, but it seems to me that you have a very similar sense of humor to us. So thank you very much. I loved it very much. Is there a real story behind your film, or is it a pure fantasy? At least, is there something in reality that would correspond at least for 50% to the reality? Well, as I said, it's based on a novel. So I didn't came up with the story. It's written by A.L. Kennedy. She's a Scottish writer, and she published the story, I think, in 1997. And I don't know what drove she to write the story, so I can't really tell. For me, it was like all the three characters, me seem to be very extreme in the way they suffer, they are characterized. And so for me, it was like I found a little bit of the three characters in myself, you know, not that much, hopefully. But I couldn't understand that somehow, and that's how I see the film. It's like extreme versions of you know, characterizations of fears that we all might have. Jak jsem říkal, tak tento film jsem nenapsal tedy já původně, nebo je to adaptace románu Anne Kennedyové skotské autorky, který napsal v roce 1997, takže nevím úplně, co jí přimělo napsání tohoto příběhu. Mě na tom zaujalo, jak všechny tři postavy prožívají extrémně to, co prožívají, jak na jednu stranu trpí, jak jsou na jednu stranu také extrémně charakterizovány a sám jsem v těchto v sobě vlastně našel něco z těchto tří postav, doufám, že ne tak extrémně, ale něco tam bylo, takže pro mě je tento film takovým určitým způsobem, jak zobrazit vlastně extrémní strach, který třeba máme. Vy jste hovořil teď o třech postavách, ale film se soustředí především na dvě postavy. Zajímalo mě, jestli to byl váš záměr, jestli jste schválně se soustředili na ty dvě a ne tolik na manžela a hlavní postavy. I would say the book is actually, I mean, mainly I think the film is a love story. And I would say the book even is more focused on the couple, on the two of them. And the husband, actually you read half of the book, and the husband appears in the middle of the book. And before that, you actually don't really know that she's married. So it's kind of a surprise. And I think it was more a decision of the script to, it still focused on the couple, but to regard the three of them as a try. Yeah, yes, please.